Zdravím lidi a vítejte u dalšího Proč máš berle? Kde vy se ptáte na momentní otázky a já odpovídám. Takže jdeme na to. Proč máš berle? Protože udělat papíry na vozejk je moc těžký. Když pořád říkáš, jak jsi chytrý, jaký je tedy tvůj inteligenční kvocient? No já nevím přesně, jaký je můj inteligenční kvocient, ale takový ty hádanky na druhé straně cereálí dokážu udělat tak do pěti minut. Co by si udělal jako první, kdyby si mohl normálně chodit? Prosím, odpověz normálně, zajímá mě to. No, dokončil bych tohle video, potom bych natočil ty další věci, co musím udělat, Nebo to bych musel jít na 4 games samozřejmě a tak. Jako takhle, být v oberlích je oprus, komplikuje to život a tak, ale stejně, kdybych mohl chodit, tak furt mám svoje povinnosti, které musím dělat prioritně, takže bych nemohl zásadně měnit svůj životní styl. Proč máš tak odlačené ruce? To je od silného masturbování. I tohle. Proč si tak strašně krásný? To je proto, že ty podprahové zprávy začínají fungovat. Martine, slyšel jsem v jednom tvém videu o tom, že máš vysoké IQ. Tak ho otestujeme, ne? Otázka. 80, 114, bla bla, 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 OK, tady je sada čísel, tak se na ně koukneme. Žádný z těch čísel není více jak 256, takže pravděpodobně to bude binárka, nějaký kód, předpokládám, že je ASCII. Uh, jsou tady nějaký čtyři znaky a potom hnedka je 32. 32 v asky je mezera. Takže čtyři písmena mezera, čtyři písmena mezera, pět písmen, 63, což je otazník, 32, což je mezera, Tohle proč máš berle. Sadím svoji pravou kouli na to, že je tam napsaný proč váš berle. Takže, ne, to ze mě nedělá chytrý, že jsem tohle to znal. To jenom znamená, že znám kurva asky. Dokážeš natočit video, aniž by na něm byla vidět plechovka Big Shoku? No samozřejmě, že to dokážu, úplně v pohodě to dokážu, není to žádný problém. Jste si mysleli, že to bude plechovka Big Shoku, co? Ne, je to prostě laté. Kdybys byl muslim, šel bys do Česka s bombou? Ty pole počtení vašich otázek, já, ateista, chci jít do Česka s bombou. Umíš backflip? Ne, ale umím flip off. Proč jsou tvoje konce videí tak epické? Už vám pokrch těch youtuberů, co na konci furt melou. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like a odběr. Fuj, sračky. No, moje videa jsou epické a proto jak zakončuju jiným způsobem. Třeba, pokud se vám video líbilo, tak si